stejně jako minulý rok, tak i tento rok, akorát o 3 týdny později se vydávám se Vsetínskou Karosou a Veje Loco, no prostě s Joshou, na regionální jízdenku, nevím přesný název. No a jedeme zase po Zlínském kraji, což znamená teď do Valmezu, potom do Hulína, potom máme nějakou zastávku Břest, což je jedna zastávka za Hulínem, ta by měla být taky ve Zlínském kraji, nebo je. A potom zase Luhačovice, zpátky do Újezdce, přes Bylice a domů. Ale o podrobnější informací vás budu informovat cestou. Takže zatím. Příští stanice Jarohnědice. Hej, já to mám přiblížené, nemám. Mám to přiblížené, hej, to musí přiblížené. Nacházíme se v Kromě Lidi a asi tady zůstaneme. Zjistili jsme, že to je náš domov, takže nepojedeme nikam jinam. Tak můj domov, ale já bych tady zůstal rád ještě s nějakým kamarádem. Protože žádné kamarády nemám, ale mě natáčí. Já jsem můj kamarád, takže... Tak budeš můj kamarád. Ne, já tě jenom obírám prachy. Spíš já tebe. No, to je pravda, ale tak jako, víš co, musíme si pomáhat navzájem. Musíme si pomáhat. Teď jsme jeli do Zborovic, no z Donky, ne Zborovice. Zborovice. Jo, do Zborovic 810, Petro, co jste viděli před chvilkou, nádhera jízda. Potom, když jsme jeli pozdějc, tak jedeme Regina. No a teď jedeme do Hulína a s tomu jedeme do Břestu. Nacházíme se v Břestu, už tu jsme asi 3 hodiny. Teď dva si tu koulují. Jošuk se kouluje. No a měli jsme jet už před hodinou, ale změnili jsme plán, protože my jsme tady přijeli, tak zrovna před náma všechny vlaky odjeli. A měli bychom asi 3 vlaky. Tak jsme se rozhodli, že tady počkáme. A nepojedeme do Luhačovic, jak bylo původně v plánu, ale pojedeme už rovnou, že v Újezdci přestoupíme. Pojedeme přece do Bylnice a z Bylnice do Horního Liče a z Horního Liče na Vsetín. Takže... jsem ho kopnul. Takže taková menší změna, no a za chvilku pojedeme teda osobákem do Hulína. Jsme přijeli do Horní Liče, z Reginy přestupem na Express, je tam trochu pětka. A akorát jsem se vám dlouho neozval, cesta docela probíhala v pohodě. Žádné zvláštnosti. A takže teď jdeme nastoupit do Expressu a za chvilku jdeme směr v Setina, tím beru do Karlovy, směr Karlovice. Už jsme doma, teda doma, skoro doma. Joshua jel sám domů, měl s ním Vsetínská Karosa, původně bylo v plánu, ani já jsem nejel, možná prostě přijel na Vsetín a jdeme domů. Už nás mahal únava, obzvlášť mě, když jsem to moc nenaspal, jsem v sobotu šel ještě na půl desáté cvičit skoro 12 let. No a to jenom, protože jsem to moc nenaspal, potom včera jsem šel spát pozdě. Taky to zařizování tady té jízdenky bylo na poslední chvíli. To bylo také zmatené, ale nevadí. Bylo to super. Příště klidně bych chtěl spíš v sobotu. A ať se vrátíme v 7 hodin. Nebo aj v těch 9, že jsme vlastně jeli v 7. Expresse na Vsetín, potom do Karlovic a zpátky. Jako to je moje představa, ale to jedno. No takže... zatím zdar a uvidíme se u další jízdenky.